Čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Asi vidíte doma. Vypla se mi kamera, nebo spíš vyplo se mi natáčení. A opravdu, ale fakt moc se omlouvám. Ale je to lepší, že se mi to vyplo, protože já jsem tam skoro vůbec nemluvila. A mluvila. No ne, ne, chci postel sem. Postel sem. Dobrý, jo. Tak. A můžu si zatím udělat střechu. A asi si kde jsem vzal. Nebojte, nečítuju. Bych čítovala, tak asi to poznáte. Ale fakt nečítuju. To zní jako kdybych vám lhala. Já vám. Tak, jdu spát. A někdy se dočkáte, až budu mluvit s monstrama. No, a jo, vlastně. Už je. No, to je jedno. A potom, až toto video, tak si vyčistím zuby a já už jsem se do videa. Takže on to ani nemusím říkat a já jdu zatím pro strom. Tak. A asi vám zním, že chraptím. A ani nevím, proč chraptím, takže no, to nebudu říkat. Natěžím strom. A můžu zatím. Já se vám ozvu, až nějaký stromy natěžím. Tak zatím čus. Tak už mám nějaký dřevo, jenom tady to dotěžím. A vidíte, že nečítuju. Fakt, poctivě jsem to natěžila. Tohle dřevo. Jo. Jo, mám 3 saplingy. Nevím, jestli to vypadá. Já tomu říkám prostě. Opravujte mě, jak chcete, ale já prostě tomu říkám saplingy. Potom už to budu muset ukončit, nebo budu moct ukončit, protože nevím, co bych říkala. A jsem vám reklama. Střih. Nebo nemusím dělat střih. Moment. Tak, normálně. Nevím, jestli tuto video vůbec vydám, ale možná jo, možná ne. Ale no, prostě určitě. A budu hrát s tím. Tak, fakt se omlouvám, že dlouho nevyšlo video. Ale fakt si omlouvám, že taky mluvím
moc nemluvím, ale s tím nic nemůžu udělat. Já si všechno nastřádám do čestky. Počkat, tlačítka si můžu normálně položit sem. Normálně funguje. Tak. Ale radši jdu domů. Tak. A můžu... No tak to nechte. No tak... No, to jsem udělala fakt chytře. No, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Dejte like, odběr. No, pro ty, co mě neznají, tak mi dejte odběr. A fakt mám hnědý vlasy v realitě. Tohle jste... No, mám like, odběr, napište mi nějaký pěkný komentář, pro ty, co mě neznají, tak mi dejte odběr, tak to už jsem říkala. Pro ty, co mě neznají, tak mi dejte odběr a napište mi nějaký pěkný komentář, nebo co bych mohla tady zlepšit a co bych mohla tady postavit a prostě nějaký nápad mi pište, co bych mohla tady natočit. A já se s váma loučím. Čau.